Ahoj lidi, vítejte už u mého druhého blogísku a tady to bude takové shrnutí mojeho týdne na lyžáku. Kláro, jak se cítíš před začátkem lyžáku? Je mi špatně z autobusu. Co tam podobně asi. Je mi zima. Wow, už jsme na chatě. Jdeme se dělit do družstev. Pak budeme čtverka. Máme výpečky. Se zelí. Potom, co nás ráno zbudily německé písničky, na které se zítra už zase těšíme, tak jsme se vydali na rozcvičku. Zdravíme ze svahu. Skoro. No. Vlogísek, vlogí. Pozdravit taky. Ahoj. Jak se to užívá? Užívám si to moc. Byla perfektní družstvo číslo 4, kteří jsou moc šikovní. Jaké to je? Vibujeme německé písničky. Spadl skipas, tak to tam dole hledají. Moc. Byla perfektní družstvo číslo 4, kteří jsou moc šikovní. Pane učitel pokračuje v hledání skipasu. Hledáme skipas. Je pondělí teprve a už to začíná být čím dál zajímavější. A hlavně uvařili málo těstovin a došly jim těstoviny. Ahoj, čau, zdravím všechny vlogísky. Já jsem ten v té zelené bundě, který dneska bloudil pod sedačkou a hledal skipas jednomu nešťastníkovi z našeho družstva, který je totální jantár a on si ho dává do rukavice přímo dovnitř a co víc, tak na sedačce si tu rukavici sundá a ten skipas mu z ní vypadne. Ale co je úplně největší gól, tak je, že ani neví, v které části té sedačky mu ten skipas vypadne. No, výsledek byl takový, že jsme si jeli dolů, potom jsme jeli nahoru a ze sedačky, když jsme jeli nahoru, tak jsem ten skipas zahlédl hned u toho prvního sloupu, takže jsme vyjeli nahoru, družstvo jelo na chatu, protože už bylo před čtvrtou, už bylo před zavíračkou. Já jsem jel dolů, tam, kde jsem ten skipas viděl, tam jsem vyzul lyže, začal jsem tam chodit kolem toho sloupu a nahoře na lanovce jel pan Psík, který ho také uviděl ten skipas a navigoval mě k tomu skipasu. Takže nakonec to má šťastný konec. Má to šťastný konec, ale má to nedozírné důsledky pro dotyčnou osobu. Ahojte, zdravím z lyžáku, z druhého týdne, počasí OK, sněhu máme více než minulý týden a družstvo číslo 1 a 2 jsou úplně v cajku. Mějte se! Já dneska jsem naposled tady v tom družstvu, protože zítra Martě opouštím do snowboardáku. Budu brečet úplně. Tady moje perfekcionistická část, to musí uhlazovat. Jo, tak. Jdeme místo lyžování na Prochajdu a budou knedlíky. borůvkové knedlíky. Konečně jídlo. Wow, borůvkový knedlík s tvarohem. Já nevím, kde se ztratil Kalin. Hej, ale já jsem fakt ztratil Kalina. Falls du fragst, ich bin ein Kind vom Dorf, Großstadt, Affenrad. Ahoj. Už máme odpoledne. Já jsem si vzala ten snowboard a jako užívám to hodně. Byli jsme se pana učitele zeptat na playlist našich německých písniček, který nás budí a které nám tu pořád hrajou. Reakce byla asi jako wow, tak to tu ještě nebylo. Jsme teďka posílali už po druhé na očko fotku naši, tak snad budeme zase v televizi. Zase.
A minule jsme tam byli na Žijeme nás a teď je zase Žijeme nás. Jsme tam. Tečky na konci frází. Dneska je strašně hnusně, je tam mlha a ještě ke všemu prší, takže vlastně vůbec nevíme, jestli minimálně teďka ráno půjdeme. Norway, že Norsko je tady na severu, Hungary, Maďaři po slovenském až i... Problém? Nemusím nic. Ne, nic. Já nemusím nic. Ráno jsme teda koukali na snowboardiáky a teďka jdeme na kopec, ale to počasíčko nic moc. Jako to chceš sjíždět? Poslední večeře. Dívejte se, jak velkou porci mám. Je pátek, poslední den lyžáků. Poslední německé ráno. No, Poslední německé písničky. Já budu fakt brečet. jako, já bych na začátku fakt neřekla, že ty německé písničky jsou to, co mě bude chybět nejvíc. Tak jak vidíte, my už odjíždíme, už tady balíme ty věci. Jaké to bylo, holky? Bylo to super, nejlepší, super zážitek. Jeden z nejlepších našich. Já jsem z toho taková úplně smutná, že už jedeme jako domů. No. Tak jo, Takže tak se společně mějte. jsme si toto užili, takže krásně. Žáku zdar.